Čau lidi, já vás vítám u 11. dílu ze hry Minecraft na serveru StarCraft. A jenom takhle do úvodu bych vám chtěla říct, že tyto lagy, je to FPSK, nejsou u mě, ale je to u serveru, takže nějaká admin se s tím teďka prostě to nějak řeší. A právě si tady takhle těží materiál na zboží do Teska, takže pilně pracuji. Já si možná si točím, jinak omluvte, že jsem pořád nachlazený, takže jestli mi video bylo nějak špatné, tak napište do komentářů. Jinak dneska by měl být první díl Shake the Fidget. Ráda, fakt to je tak. Shake the Fidget, budou to dva účty, bude to z S20 a z S4. Na S20 mám level 23, 22, nebo tak nějak, a na S4 jsem dostal od kámoše level 41 Vara a na S20 to je teda Mák. Hnedka vám ukážu, takže těším si tady suroviny ještě v survivalu. Takže asi tak no. Nějak pořád mám natáčet a asi tak nějak. Tak, to je ještě takhle dokopu, tady tu řadu. A udělám takový menší střih a až budou Teska, tak budu zpět a už se tady. Jinak tady se tak změnilo jedna hlavní věc a to je tady toto. 30% a tady jsou takové pokladny. V každém je prostě takový ceník. Tak se takhle můžete přečíst. Nebo si stopnout video. A to se tady takhle včera udělal s festíkem. A tady už prostě naplňuju to, tady toto ještě není naplněný. Cože? Tak já si portu tohoto. A tady takhle ještě nemám a tady jsem těžil dneska tady ty schody. A tady. Tak mi tady dal další tyto. To jsem velmi rád. Že mi takhle pomáhá. Takže tak. A pak ty budou ještě sandstone budou dělat. A tady ty schody. Nevím, jestli bych neudělal. A ještě nevím, no. Tak, to je takhle slabý. Pojď, já se kolik točím? 3,5 minuty. Takže... Jo. A udáme si ještě pár těch slabů a těch máme fakt dost. Takže zdravím vás Creepy z 1109. Teď dám všechno do truhly. Jo, takže vás zdraví Festík. Jo, tak a to je plný. Tak, dobrý. To ani nepotřebuju a já si říkám, že já si tyto schody já vzám tady. Zapadám tady to. Takže já na takový malý střih a až to bude přeměněný, tak budu takže já jsem zpět, už mám hotový. Udělám tady ještě tady ty schody. Udělám tady pár toho dřeva.
omlouvám se, takový pohodový díl, ne pohodový, no, taky úplně trapný, nebo ne trapný, já nevím, jak to prostě říct. Omlouvám se za to, no, prostě. Tak, a jenom ještě teď schod. Tak. Doufám, že se nějak vyřeší ty lagy. Doufám teda, že jo. Ale měli by. Tak já to jak dokraftím to dřevo a už tady ten díl ukončím. Ještě vám něco ukážu s tou kaktusovou farmou. Tak, co já kraftím. Jinak, ještě vám takhle chci říct do tohoto videa, že Kapka LP ve středu bude livestream u něho na kanále a budu s ním točit livestream ve středu, ještě nevím v kolik, ale je to naplánované jak tak, jestli se všech povede, takže dělám takovou pozvánku a zároveň to zdraví, takže jo, čau Kapka. A toto by bylo teda z tohoto nudného kraftění vše. Takže jo, já se tady ještě zaletím a ukážu vám tu kaktusovou farmu, já skoro natáčím, skoro se dovedu. Dobrý. A dělali jsme takový chodníček, jsme tady dělali s festíkem. Prostě chodníček až se takhle dolů. Tak, a když se zvyšuje, tak už teda. Už mám skoro 3,5 staku. Tak tady tu farmu sklidím za kamerou, zase to vysázím. A asi tak. Takže, já doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud ano, nezapomeňte dát like. A dejte mi odběr, prosím. Já budu fakt za to moc rád. A já se s vámi teda loučím a dnes vyjde nová série ze Shaggy, takže se mějte hezky a já se s vámi loučím, takže jo, čau.